Vítám vás všechny u dalšího záhadného videa. Tentokrát se podíváme na dva případy zmizení dvou nadaných a talentovaných dívek, po kterých se slehla zem. Ludmila Klementová, přezdívaná Lily, je pohřešovaná už přes 9 let, od doby, co odešla z diskotéky. Tehdy jen 21letá studentka, po které se vnitře na Slovensku jakoby slehla zem. Ludmila Klementová pochází z Dobšiné, okres Rožnava. Studovala čtvrtým rokem psychologii na Univerzitě Konstantina Filozofa. Nadaná studentka je pohřešována od 24. října 2014. Naposledy byla spatřena krátce před půlnocí, co odešla z diskotéky Luna v centru Nitry. Po odchodu z baru ji zaznamenaly kamery v ulicích města. Šla úplně sama, nikdo ji nedoprovázel. Podle policejního zdroje se potácela a krátce po jejím zmizením byly medializované informace, že směřovala k Zoborskému mostu, ale to byl prý omyl. Telefon, který měla u sebe, se nad ránem odmlčel. Poslední její hovory policie při lokalizování zaznamenala z okolí baru. Po odchodu z diskotéky chtěla jít za ex-přítelem. O tom, že jde za Jurajem, se kterým se krátce předtím rozešla, měla Lily říci kamarádce. Ten večer s mladíkem i telefonovala. Později se mu už nedovolala, prý měl něco s telefonem. Policii ukázal v mobilu nepřijaté hovory. Juraj pobýval vedle hydrocentrály. Policie sepsy prohledala tuto lokalitu, nic ale nenašla. Nebudu se k tomu vyjadřovat, její rodiče si to nepřáli, reagoval Juraj před 9 lety na otázky novinářů. Na sociální síti zveřejnil výzvu o pomoc při hledání ex-přítelkyně. V ten večer byla veselá. Nezdálo se, že by něco trápilo. Neumíme si vysvětlit, co se jí mohlo stát, řekla o pohřešované před 9 lety kamarádka. Podle výpisu hovorů se z Ludmily na mobilu naposledy telefonovalo pozdě v noci ve 2:32 hodin. Mělo jít o 18-sekundový hovor se studentkou, která byla ubytována na koleji pod Zoborem, stejně jako Lily. Podle všeho se Ludmila chtěla dostat dovnitř na kolej. Dívka ji ale z neznámého důvodu nepustila dovnitř. Nikdy neuvedla z jakého důvodu. Matka Ludmily se domnívá, že nějakou dobu pobyla venku před kolejí, než se rozhodla jít zpátky do baru pro své věci, včetně klíče, které si nechala u kamarádky Maji. Ještě ve čtvrtek 23. října, den před zmizením, s rodinou úplně normálně komunikovala. Původně měla přijet domů, ale rodičům řekla, že ještě jeden víkend potřebuje zůstat v Nitře. Důvodem prý bylo, že na víkend přijela do Nitry její kamarádka Maja, která v té době studovala v Bratislavě. Společně i s další kamarádkou Zuzkou šli na diskotéku. Celý víkend se Ludmile snažila dovolat jak její máma, tak i sestra, ale nikdo nezvedal telefon. To se změnilo až v neděli večer. Ukázalo se však, že u telefonu je kamarádka Zuzka, která přiznala, že vůbec nevědí, kde je Ludmila. Rodiče pohřešované dívky přicestovali v pondělí ráno do Nitry.
setkali se i s Jurajem a Zuzanou. Ten chlapec říkal, že Ludmilka mu volala před půlnocí, že chce za ním dojít, ale že nedošla. A že reálně nešla za ním, ale na kolej. Dcera podle ní ukončila vztah s Jurajem právě v tom týdnu z důvodu, že se chtěla více věnovat studiu. Já si myslím, že v ten pátek jí bylo smutno a potřebovala jen kousek lidského tepla, proto mu volala. Ten pátek se vymyká všem jejím zvyklostem, poznamenala Ludmily máma. Ludmila podle ní žila zdravě, na alkohol nebyla zvyklá. Ten den zřejmě něco vypila. Plakáty s fotkou Lily byly vylepeny po celé Nitře. Rozjel se rozsáhlé pátrání na zemi i v řece, kde snížili hladinu vody. Policie nasadila vrtulník s termovizí. Vše bez výsledku. Ozval se i několik lidí, kteří tvrdili, že pohřešovanou viděli. Nic z toho se ale nepotvrdilo. Čtyři mladíci ve věku 18 až 21 let tvrdili, že vědí, kde se studentka nachází a od Ludmilina otce žádali za vymyšlenou informaci peníze. Mladíky policisté zadrželi v listopadu krátce poté, co navštívili rodiče Ludmily v Dobšiné. Od otce chtěli za informaci 12 000 eur. Když chtěl zavolat policii, nastoupili do auta a uprchli. Mladíci se rozhodli vydělat na cizím neštěstí. Když se ze sociálních sítí dozvěděli, že 21-letá Ludmila je pohřešovaná, vymysleli plán. Že vycestují za otcem pohřešované a budou od něj žádat peníze za informaci o dceři. Všichni čtyři pachatelé byli podmíněně odsouzeni. Tři z nich na 14 měsíců a jeden na 2 roky. Pohřešovanou zřejmě osobně vůbec neznali. Jedenročná Ľudmila zmizla bez stopy 24. októbra 2014. Dievča z Dobšinej študovalo v Nitre 4. rok psychológiu. V ten deň bola na diskotéke v meste. Odišla odtiaľ okolo polnoci len s mobilom. Z neho naposledy volala o 2:30 nad ránom. Z diskotéky vraj išla za bývalým priateľom. Tam už ale neprišla. Býval vtedy za riekou. Z centra mesta sa tam dá dostať práve cez park. A práve tam policajti podľa našich informácií vykopali kosti. Kopať začali podľa nášho zdroja už včera. Dnes pokračovali od rána. Podľa našich informácií hľadajú policajti v parku telesné pozostatky 7 rokov nezvestnej dievčiny. Kopu na mieste, kde boli kedysi staré podzemné pivnice. Prečesávali to tam už aj v minulosti. Dnes je tam upravená záhrada, ktorá patrí k nedalekej reštaurácii. Aby vyvrátil dohady, podnik na sociálnej sieti zverejnil takéto stanovisko. Polícia pátra po veciach stresnej činnosti, ktorá sa udiala ešte v čase pred rekonštrukciou hostinca a preto nemáme a nevieme poskytnúť viac informácií. Z budovy v čase, keď študentka zmizla, bola ruina. Prespávali tam aj bezdomovci. Polícia zatiaľ nález kostí nepotvrdila. Rovnako ako ani to, či to súvisí s nezvestnou študentkou. V prípade prebiehajú úkony, ktorých zverejnenie by mohlo zmariť ďalšie vyšetrovanie. Prípad budeme sledovať. Z Nitry Monika Koleková, Televízia Markíza. Kosti, ktoré sa v parku objavili pri výkopových pracích, nakonec nebyly lidské. Analýza ukázala, že jsou to zvířecí kosti, informovala slovenská policie. Facebookem se v té době šířily šokující zprávy o pohřešované studentce. Ludmilu prý znásilnili a zaškrtili. Byly to teprve 3 týdny, co byla Ludmila Klementová pohřešovaná. Na sociální síti však kolovala informace,
že se našla. Vůbec to přitom nebyla pravda. Nešťastná rodina do dnešních dnů nechápe, jak může někdo rozšiřovat takové fámy. Na Facebooku se objevila informace, že její mrtvé tělo objevili pod mostem v Krškanech. Za 9 let se mi nedostalo jediné seriózní informace, kde by mohla být. Je to neuvěřitelné. Moje intuice mi říká, že někdo něco ví, ale je ticho, neboť se bojí. Je to čistě intuitivní názor matky, ničím nepodložený. Myslím si, že v tu noc ji někdo potkal a unesl, svěřila se mamka Ludmily. Každý večer usínám s myšlenkou, že nevím, jestli má moje dcera co jíst. Jestli je v teple, chci, aby se dostala do bezpečí. Ať za těch 9 let prožila cokoliv, vše se dá zvládnout a překonat. Lidský život je nenahraditelný. Osud Ludmily Klementové je do dnešních dnů velkou záhadou. Ludmila bola 24. oktobra 2014 na diskotéke s dvomi kamarátkami v Nitre. Odtiaľ však okolo polnoci odišla. Nechala si tam všetky veci a zobrala iba mobilný telefón. Ten piatok sa vymýka všetkým jej zvyklostiam. Že povedala, že ide sa priateľom. K priateľovi však Lili, ako ju všetci volali, neprišla. Aj podľa stvob a kamerových záznamov išla úplne iným smerom. Hovoril, že pred polnocou mu volala Ludmilka, že chce za ním dôjsť. Ale že nedošla, ona reálne za ním nešla. Okolo 00:30 mala prísť k internátu, nemala však kľúče. Potom sa snažila dovolať kamarátke, ktorá bola v podniku, kde sa spolu predtým zabávali. Posledné stopy vedú na chodník k rieke Nitra po 00:30. Ja ešte vždy aj po tých 7 rokoch počítam s možnosťou, že mi môže niekde žiť. O tom, že Ľudmila zmizla, sa rodina od kamarátiek dozvedela po 2 dňoch. Polícia preverovala viaceré verzie. Pátrajú po nej na Slovensku, ale aj v zahraničí. Mne sa nedostalo za tých 7 rokov jednej serióznej informácie, kde by ona mohla byť. Boli vykonané previerky podozrivých osôb, odobraté a porovnané vzorky DNA s nestotožnenými mŕtvolami s doposiaľ negatívnym výsledkom. Pre rodinu je najhoršia bezmocnosť. Nedokážu pochopiť, ako len tak záhadne mohla dcéra zmiznúť. Ja sa snažím ten deň prežiť tak, aby som pomohla tým, ktorí to potrebujú. Ja verím, že keď mi niekde žije, že sa tam nájde dobrý človek, ktorý pomôže. Mama sa nevzdáva a verí, že aj po rokoch si niekto spomenie a dovedie políciu na stopu. Práve o to by som chcela poprosiť ľudí, aby sa nebali. Keď ju niekto stretol alebo niečo vie, aby sa to nebal povedať. Diana Pavlisová, Televízia JOJ. Pavlína Braunová byla česká folková zpěvačka, bývalá členka hudební skupiny Minisingři, skupin Freska a Sem tam. Za svůj život nahrála asi 19 písní, několikrát vystupovala i v československé televizi. Dne 6.8.1988 záhadně zmizela cestou na koncert na Lipně, kde měla koncertovat. Tehdy 23-letá nadějná a talentovaná zpěvačka Pavlína Braunová bydlela u své babičky ve Strakonicích v panelovém domě nedaleko vlakového nádraží. Do města se přestěhovala z rodného Sokolova, aby měla blíž ke svým hudebním kamarádům. Ze skupin Minisingři a Sem tam s nimiž vystupovala. Štíhlá a dlouhovlasá zpěvačka imponovala lidem nejen svým zjevem, ale i originálním projevem v muzice i osobním životě. Lidé z jejího okolí se i po letech shodují, že tehdy žila jako o závod. Možná podvědomě tušila, že má na vše strašně málo času. Posledním dnem, kdy byla Pavlína spatřena,
Byla sobota 6. srpna 1988. Onoho osudného rána měla odjet do Českých Budějovic na zkoušku kapely Minisengři a odpoledne s nimi pokračovat na koncert do Černé v Pošumaví. Z domu odešla kolem 8:30. Do Českých Budějovic ale už nedorazila a neobjevila se ani na večerním koncertě. Když nepřijela na sraz a potom ani na Lipno, začalo nám to být divné. Další dny jsme scháněli její rodiče, řekl již dříve v médiích Jiří Smrš z kapely Minisengři. Babička ještě dala vnučce peníze na jízdenku. Pavlína totiž zvažovala, že pojede vlakem. Nakonec se ale zřejmě rozhodla pro autostop, což byl její oblíbený způsob cestování. Do Budějovic ale nedojela. Od toho dne už mladou zpěvačku nikdo nespatřil. To, že se jich dcera ztratila, zjistili rodiče až 9. srpna, když přijeli navštívit babičku. Vyděšení rodiče se vypravili do Českých Budějovic. Když zjistili, že tam o dceři nikdo nic neví, obrátili se na veřejnou bezpečnost. Přístup policie byl ale zpočátku vlažný. Oficiální pátrání začalo až o 4 dny později, od jejího zmizení. Pátrání bylo zahájeno 10.8.1988. Pavlína Braunová měla na sobě hnědé boty, hnědé sandály Kristusky, modré rifle Lee Cooper, bílé ponožky, bílé tričko, krátký rukáv, kostkovaná halena delší hnědočervené kostky, béžový podklad, černá taška cestovní se zipem. Policie prověřovala několik verzí. Že se dívka stala obětí násilného činu, zemřela nešťastnou náhodou, či spáchala sebevraždu. Někdo ji také mohl odvléct do ciziny a držet na neznámém místě. Mohla utéct s milencem nebo sama emigrovat do zahraničí. Policistům se nepodařilo zjistit nikoho, kdo by viděl Pavlínu nastupovat do vlaku. V té době nebyly v ulicích města žádné kamery a neexistovaly ani mobilní telefony. Podle nich by se dal pohyb Pavlíny Braunové případně lokalizovat. Jako nejpravděpodobnější se jevilo, že zpěvačka nešla na vlak vůbec, ale chtěla do Českých Budějovic cestovat autostopem, uvedl komisař Petr Tousecký. V médiích se objevila informace, že se nedaleko výpadovky za Strakonicemi, kde měla Pavlína stopovat, našla v lese pod kopcem její prázdná kabelka a jedna bota. Policie to ale na dotaz iDnes.cz popřela. Šlo o úplně jiný případ. Žádné věci pohřešované Pavlíny Braunové nikdy nalezeny nebyly. Zda se mladé zpěvačce stala osudná právě cesta autostopem, se nikdy nepodařilo potvrdit. Podle policistů je ale tato možnost nejpravděpodobnější. Nějaký čas se také počítalo, že mohla emigrovat do zahraničí, ale je velmi nepravděpodobné, že by se po revoluci v roce 1989 nevrátila. Souběžně s policejním vyšetřováním se snažila Anna Braunová hledat svou dceru i jiným způsobem. Byla v kontaktu s kartářkami a řadou psychotroniků. Kontaktovali také lidé, kteří tvrdili, že osud její dcery znají. Podle jednoho zdroje byla unesena do Hamburku. Podle dalšího někdo zakopal její tělo ve Vodňanech na jihu Čech. Nikam to ale nikdy nevedlo a vždycky to jen policistům naopak bránilo a stěžovalo vyšetřování. Za zmínku také stojí záhadné zmizení Lenky Mužíkové a Ilony Vavříkové. V pondělí 8. srpna 1988, 2 dny po zmizení Pavlíny Braunové, stopovaly u čerpací stanice na okraji Plzně kamarádky Lenka Mužíková a Ilona Vavříková. Měli sebou celtu, batohy a spacáky. Právě vyráželi na čundr. Stejně jako Pavlína Braunová, i tyto dvě dívky zmizely beze stopy. Obě jmenované odešly z domova s tím, že budou cestovat po celém Československu. Vrátit se měli 13.8.1988. Na takovéto dovolené jezdívali i v minulosti. Vždy se vrátili v dohodnutou dobu a pravidelně o sobě rodičům podávali zprávy. Naposledy byly viděny 8.8.1988
Kolem 12. hodiny u benzínového čerpadla v blízkosti městských hřbitovů v Plzni směrem na Prahu. Když nastupovali do nezjištěného vozidla kamionové přepravy, jehož řidič měl snědou pleť, černé vlasy a knír. Celostátní pátrání po Lence Mužíkové a Iloně Vavříkové bylo vyhlášeno 17. srpna 1988. Také v jejich případě prověřovali policisté řadu možných verzí a podaných svědectví. Po odvysílání pátrací relace v televizi se totiž ozvali lidé z různých míst, že dívky viděli. Nezvěstné stopařky se ale najít nepodařilo. Stejně jako Pavlína Braunová, tak ani oni sebou neměli cestovní pas. Z vyšetřovacího spisu nevyplývá, že by se někdy našla některá z věcí, jež si vzali z domova na trampování. Nevyjasněné zmizení Pavlíny Braunové, Lenky Mužíkové a Ilony Vavříkové podpořilo v 80. letech městskou legendu o černé sanitce. Po sídlištích údajně jezdila černá sanitka, která lovila lidi, pravděpodobně na orgány. O zmizení Lenky Mužíkové a Ilony Vavříkové určitě udělám i samostatné video. Do této chvíle tedy bohužel vůbec nevíme, jaký postihl osud této velmi nadějné zpěvačky. Pravdu o tom, co se v osudový den Pavlíny Braunové odehrálo, se s největší pravděpodobností bohužel už nikdy nedozvíme. U Ludmily Klementové nějaká naděje stále existuje. I když v říjnu to bude 10 let, pořád se může objevit nějaká nová informace, která by její zmizení objasnila. Pavlína zmizela takřka před 36 lety. Nějaké nové svědectví nebo stopy už nejsou možné. Co tedy víme je, že odešla z domu kolem 8:30 ráno na vlak. Babička je měla dát i peníze na jízdenku. Vlakem ale nejela. Bylo 8:30 ráno, sobota. Cesta do Českých Budějovic je přibližně 60 km. Autem se to dá stihnout za hodinu, možná lehce přes hodinu. Pravděpodobná verze, že jela autostopem a že chtěla ušetřit peníze od babičky. Také se ale Pavlína Braunová mohla stát obětí člověka, kterého dobře znala. A s nímž mohla být na cestě, případně na setkání před cestou, domluvená. Veškeré pátrání policistů bylo marné. Talentovaná a charismatická zpěvačka je pohřešována dodnes. A stopy žádné. Důležité je také si uvědomit, že se to odehrálo za denního světla. A pokud Pavlínu někdo napadl, odehrál se to v dopoledních hodinách. Pavlína měla mít naspěch, protože dopoledne měla mít zkoušku s kapelou v Českých Budějovicích. A odpoledne s nimi měla pokračovat do Černé v Pošumaví. Proto se přikláním k názoru, že někdo nabídl svezení, někdo, koho moc dobře znala. O dva dny později, 8. srpna, zmizely Lenka Mužíková a Ilona Vavříková. Místa zmizení obou případů jsou od sebe pouhých 70 km.